žít, tak je to vlastně zároveň jako first person a zároveň jako third person. Vlastně on vždycky si pohrává s těmhle těma novými technologiemi, jako který, jako proč vůbec někdo jako napadlo, kdo to dělá. Jo, takže ona to bude jako... Má fakt jako prohovej a jako na tom polyfilu je to jako... Jako dělní, kde je to poskládané, ale ten záznam je takovej, že má člověk ten program, má se zoomovat a je to fakt ta koule. My jsme vlastně původně chtěli tady mít, že existuje to vývoj, Facebook dělá tu kameru, takový míč fotbalovej, kde tady jsou dvě a tam je tam 40. Takže to jako stojí nekonečno. I ty jako levnější verze stojí tam 10 000 dolarů na večer. Ale jsme chtěli mít vlastně i tu sochařinu v tom, že jsou takový koule. No a nakonec jsme aspoň tady museli koupit tady tuhle tu, která je ta nejlevnější dostupná, jako, která fakt dělá tu kouli taky, ale vlastně ji dělá softwarově, protože tady vymaže tu tyčinku. Jako, no. A vlastně propojí ty dvě sféry. Nahrává a... Teďka se to nahrává. A někam se to pouští, jo? Nebo... No, pak se s tím budou dělat nějaký edice a některý části se to budou dělat. Ale on to teďka jako manuálně zapnul, protože to vyplní, ale jinak to běží, prostě to ani nevědí, kde to běží.